Malá orangutání samička Čanta oslavila v ústecké zoologické zahradě 17. listopadu svoje první narozeniny. Čanta měla ve vnitřní expozici bornejského pavilonu připravený čaj, ovoce, dárky a plyšáky na hraní. Se jí připravili takovou malou oslavu, dostala dárky, ta celá rodinka, jak jste viděli, se o ně podělila a doufáme, že si to všichni naši orangutani užili. Otec Čanty je známý orangután Nuňánek a maminka je Nuninka. Čanty je stále ještě závislá na mateřské péči, takže si slavnostní okamžik užívala v bezpečí maminčině náruči. Jedná se v pořadí již o čtvrté mládě, které se v zoologické zahradě narodilo. Už vlastně za týden 24. prosince budeme tady mít štědrý den v zoo, takže takováhle oslava, ale už ve vánočním duchu se u orangutanů bude opakovat a dárky ještě dostanou další opice, medvědi a sloni.